Přátelé, kamarádi, já jsem Vítěz Ryšavý z Geneze a připravili jsme pro vás Motoplky. Motoplky to je série rozhovorů se zajímavými lidmi o motorkách, o světě kolem nich, o cestování a tak celkově o životě. Jsem vlastně furt připravený odjet. Nemluvím španělsky, ale rád se škrabu na koulích. Jenom, že mi nepomáhal, ale ještě mě trápil. A je to věčný proces. Skôr ma lákalo cestování na tých motorkách. Ale jedu, potom dopadne. Bavil jsem tam sestřičky, že jo, kost ze stehna linku. No. Na těch cestách jsem šťastný. Ne, že bych jezdil 200 po okreskách. Spousta hospod. No tak si dám frťaná, zas na jedno je krásná cesta. Portfel vystrkuje růžky a že je hodně rychlej. No a takhle jsem si kupoval vlastně dál a dál motorky. Tak si přátelé, usaďte, dejte si třeba dobré kafe nebo co chcete a poslouchejte. Užijte si to, stojí to za to. Tak se mějte hezky a hlavně jezděte s rozumem.